dnešního videa. Dneska jdeme na první finální závody a my tu natočíme takový vlog, tak se těšte, ahoj! No tak, my už jsme tady, ale hala ještě není otevřena, ona se otevírá až v 9 hodin, no tak já jdu trénovat drezuru a ty? Asi si budu jen tak skákat přes něco. Tak jsem na závodech a vypadá to hodně dobře. Trénovat a potom vám ukážu, jak jedu 50 a družiry. Druhý pokus. Vyjela jsem dříve, ale se zaplačila poslední chvíli. Monacolo parkouru 50 cm na limit. Pomalej. Tady moc rychle jde. To není až tak úplně pravda, že jedu rychle. Ale počkejte si na konec. To strejdovi došlo až teďka. U drezury jsem si myslela, když se zapne hudba, tak hned pojedu, jenomže ta hudba se zapla až později. Druhý pokus. Vyjela jsem dříve, ale hudba se zapla až na poslední chvíli. Třetí pokus se mi už povedl, ale když jsem drezuru dokončila, podívala jsem se na některé disciplíny, které jsem měla jet třeba 2krát. Ale tu drezuru jsem si moc přála vyzkoušet. A pak už jsem to rozjela. Nejela jsem ale podle rytmu hudby. Mně to nevadilo. Jsem ráda, že jsem to nějak zajela. Ta drezura byla dlouhá 2 až 3 min. V některých videích mám svůj hlas, ale v některých ne.
dnes jsem v parkouru získala 7. místo s Maggie, šukulka moje. No ale drezuru jsem nesplnila, to sice nevadí, jsem si myslela, že budu první, protože to tam tak vypadalo, ale ne, ale vůbec to nevadí, mám 7. místo. Druhé kolo parkouru 50 cm na limit. Bohužel, teď jsem jela trochu rychle, protože mě bolely nohy. Tady vám ukazuju 7. místo, které jsem vůbec nečekala, že to vyhraju. Chtěla jsem si udělat fotku s majitelkou Sandrou Hobby Horsingu. Čau, Čauky. jak se dneska máš? Stresově. Jo? Ona obešla tu šestku. Každopádně si myslím, že to ty vyhraješ všechno. Já nevím. Uvidíme, co dneska. Dneska se mi úplně nedařilo. S Lily a jejím hobíkem Monty, který neustále chodí za Maggie. Horko! A tady je vyhlášení celých finálních závodů. Absolutně vůbec jsem nečekala, že mě na vyhlášení zavolají. Každopádně jsem si odnesla své 3. místo s pohárem, kokardou a s šampaňským. Tohle byl sen, který jsem si vždycky chtěla splnit. Pardon, ale mluvil tam strejda od mého kamaráda. No, spoj skočila. Je. Době jdu ještě 5krát. No a tady jsou nějaké fotečky. No, tak vrhneme se na to. Parkour 50 na limit jsem zajela na 7. místo. Krásná práce. No ale potom mi říkala kamarádka, že jsem prostě něco vyhrála z drezury, že budu určitě první. Já jsem normálně úplně byla z toho nadšená, ale já jsem si říkala, že ne, protože já nejsem dobrá v drezuře. A nakonec ne, nakonec jsem byla poslední, ale to vůbec nevadí. No a poslední je celé vyhlášení finálních závodů. A tu jsem vyhrála 3. místo. Já mám i normálně, jsem si odnesla domů pohár. Já tomu nemůžu uvěřit. Tady je napsané Sanhor a je to 3. místo parkour 50 cm HHQ Paskov 2025 až 26. Takže normálně tomu nemůžu věřit. Já jsem úplně celou sezku byla nadšená. No a potom jsem vyhrála takovou kokardu červenou, je mega pěkná, ale fakt mega. Já jsem si vždycky přála Červenou kokardu, protože tady tahle je pro mě nejvzácnější. Jsem mega moc ráda, že se mi splnil sen. Tak to by bylo pro dnešek všechno, tak ahojky.